Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u 7. návodu na tvorbu Minecraft miniher a dneska si ukážeme, jak vytvářet náhodné lokace, že třeba na náhodných lokacích se objeví zombíci nebo prostě něco se na nich stane. My si vytvoříme dvě metody, pomocí kterých budeme vybírat náhodné lokace. První metoda bude, že budeme vybírat úplně náhodné lokace, a druhá metoda bude, že budeme vybírat náhodnou lokaci z několika lokací. Takže začneme teda metodou, že úplně jakákoliv lokace. Takže public, public static, ale public static location, location, calculate locations. Tak, takže uděláme to tak, jak jsme, pardon, tak jak už jsme si ukazovali vytváření náhodných čísel a každé číslo nám bude symbolizovat jednu lokaci, nebo jak prostě vybereme náhodný x, y, z, svět bude nějaký svět, to si můžeme string world, že si ho budeme nastavovat v configu, string world rovná se get config tečka get string svět. Tak. Takže world v rovná se bookit tečka get world. World. Jo. Private static string world. Tak. Importujeme samozřejmě. No a teď si teda random error rovná se new random int i se rovná, takže maximální x bude třeba 64, jo, takže se rovná 64, int y se rovná taky maximálně, tak dáme 80 třeba, a int z rovná se 34 a int x2 se rovná r.next int x plus 1. Tak. Nebo ne? Jo. Takže teď vybereme náhodné číslo od 0 do 64. Potom int y2 rovná se r.next int y plus 2 plus 1 a int z2 rovná se r.next int z plus 1. Tak. Co se jim tady nelíbí? Aha. Takže musíme udělat public static main plugin. Plugin rovná se this. A tady bude plugin.getConfig. Tak dobrý. Takže teď jsme si vybrali ty náhodné čísla. No a teď return new location world x2 y2 z2. Tak. Aha, to musí být double. Ne, tak počkat. Double. Double.
a double. Jo, double. Tak, už by to mělo být správně. Aha, tak nevím, co jsem udělal špatně. A teď už by to teda mělo jít. Takže takhle vybereme náhodnou lokaci. Teď si ukážeme metodu, jak vybereme jednu z několika lokací, takže public static void vybrat lokaci. A zase to uděláme pomocí tady těch čísel, takže random error rovná se new random. Takhle. Teď int int, co jenom se rovná r.next int a dáme 5 plus 1. Takže if co se rovná 0 return new location book v a tady dáme třeba 53, 23 a 76. Jo, jasně, tam musí být location, tak pardon. Jo, jasně. Já jsem si tenhle díl moc nepřipravoval, takže se omlouvám. Rovná se booky.getWorld. Tak. Teď if c se rovná 1, tak zase tam uděláme jinou lokaci, return new location. A nebo to taky můžeme udělat. Ne, nebudeme to tak dělat, uděláme to takhle, nebo jo. Ukážeme si to na jednom. Static location. L1 rovná se new location. Bookit.getWorld. World. 54, 32, 10 třeba. A tady dáme return L1. To je to stejný, jako kdybychom udělali tohle a napsali tam tady tohle. Pak if. A tady pak tu lokaci můžeme použít třeba i v jiných metodách, že nemusíme psát 100krát tady tohle, ale jenom jednou a budeme používat to L1, ale to je jedno, to už si udělejte podle sebe. Teď if c se rovná 2, return new location v 43, 25, 89, třeba pak if c se rovná 3, return new location 30 v 32, 54 a třeba 76. If c se rovná 4, tak return new location ale v pak zase něco náhodně 57, 43. Tak, no a pak třeba můžeme použít if, co je větší než 4. Return new location v 45, 39, 73 třeba. Tak, takže takhle máme tohle, jo, ještě tam musíme dát a return L1 třeba, nebo jo, return L1,
Je dobrý si udělat nějakou lokaci ještě záložní, kdyby se tady něco pokazilo. Takže to je tohle. Proč mi to svítí červeně? Dobrý. Takže takhle vybíráme náhodnou lokaci z tady tohodle, tady vybíráme náhodný čísla a z toho pak vytvoříme lokaci. To je velký rozdíl. Tady je samozřejmě víc možností. No a my třeba na té lokaci můžeme postavit nějaký blok, takže třeba public static void postavit blok location L takže world v rovná se get world set aha ne, udělám takhle to bude set ne aha, tak to nebude úplně jednoduchý. World rovná se get world aha aha tak pozor, tak ale nějak to musíme zvládnout. To musí jít set block snad. Set aha. A nevím, build block nebo něco takového, ne, dobře, tak spavnout entitu. Mně se teď nechce ten díl zdržovat. Ne, entity n rovná se spawn entity, tady l entity type jo, to se můžeme taky udělat. Entity type tak to se dělá Ctrl Shift A, to importování, ještě se můžeme třeba dát string name set custom name. Jo, prostě už si s tím dělejte, co chcete. Jo, a pak v onEnable třeba můžeme použít spavnout entitu, vybrat lokaci, entity type třeba Blaze a jméno bude Blaze. Tak. Jo, takže to, tady to vybrat lokaci a calculate locations je typu location, takže location L rovná se calculate locations. Jo, není to, prostě se to takhle dělá a není možný používat tu metodu jakoby takhle samostatně, to nám je k ničemu. Takhle, protože to jenom vybere tu lokaci a nic s ní vlastně nemůžeme dělat. Takže takhle. Nevím vůbec, co budeme dělat příště, ale já tam mám napsaný něco. Buď budeme dělat týmy, nebo ježiš, teď nevím, ale mám napsaných ještě asi 5 věcí a vy mi samozřejmě taky klidně napište, co byste ještě chtěli. A teď teda bude asi trochu méně videí, protože vyšla hra Mafia 3, všichni to teď natáčejí a všichni se dívají na Mafii 3, takže teď to asi nebude tak sledované tyhle návody, ale nevím. Uvidíme.
Takže děkuji za zhlédnutí a budu se těšit příště. Ahoj.